Sešli jsme se právě s Olgou. Tady je Dominik. Zápasíme asi jako v kameramanství. Ano. Umění optického zachování materiálu. A kdo vyhrává, myslíš zatím? Žlutý. já myslím, že modrý. No, něco říká, že žlutý. Něco tady mě říká, že stejně vyhraju červený. No, oni se všichni teď spojili jako proti červený. Kamera, prosím na hvězdu. Hvězda, ano. Druhá hvězda, no super, hvězda, no super, Matěj, super. Zde, když se podíváte, se nacházíme u mého oddílu. Modré úžasné oddílu. Zde zrovna přiběhl náš největší kůň Franta. Aj boss, tak on žlutá základna, málem zabít se. A kdo tě nakonec kosil? No nikdo, já jsem tam běhnul, ale cestou zpátky mě jenom za triko chytla Kája, žlutá. Víte, jsem musím vzít úplný triko. No a ta hra vypadá takto tedy. Vnější čtverec, který můžeme být my a bránit své území a, a útočníci se mohou dostat do vnitřního čtverce, že seberou nám život, jenže my je můžeme chytit. Tady v tomto prostoru. Konečně tě, Renču, můžu představit do mého úžasného vlogu. Prosím, to je moje letošní oddílá vedoucí. Pojď pěstičku dát. Yes. Mám úplně nejúžasnější ičko na světě. A já mám nejúžasnější oddílovou vedoucí na světě. Je moje ičko závěr. Takže jako, Renčo, jaké to je? Je to úžasné a báječné. Děluju každý den a každou minutu. Jsi spokojená se svým oddílem tedy? Jsou úplně nejlepší. Já si také myslím. V tuto chvíli zápasí velmi dobře. A dej jim to. Neboli teda tady nezápasí, tady brání. Tabasko, jak to jde? Jo, jako je to. Kolik tam toho máte vůbec? Hodně. Hodně. Jako podle mě jsme dělali. Já když se kouknu, tak tam vidím hodně málo. Jako. Jo, Tabasko, prosím tě, a jakýho oddíláka a jaký ičko jsi si vždycky přál? Jo, vždycky můj sen, jako. Úplně, když jsem se narodil, tak jsem chtěl mít Dominika a Renču. To prostě... To je prostě náš oddíl. Když jsem zjistil, jakou mám barvu, tak jsem začal blečet. Taky jsem tenhle rok. To se hezky poslouchá. Já taky. Všichni jste chtěli být modrý, že jo? Já, jo. Tam je kamarádku, která už v loni vyhrála. Jo. A proč mě přibližuješ? Jen tak. Jak když tě přibližu? Bože, to nevím. Já hýbáš mi kolečkem. Zoomuješ. Tak zde tedy máme mistra Tabaska. Těší mě. Nás také. Tady Emičku. Vedle ní, Natálku. Tak to je jiná. Vedle Kubíka. Okáčka, respektive fixu. Aničku. Šárinku. Julinku úžasnou. A pana úžasného Matěje. Komár! Okáčku, respektive fixu. A tak
to je humáč! Hej, Matěj, máš u sebe Matiska juniora? Takže pište do komentářů, kde máme tábor. Nebo aspoň v jakým... Aha, dejte, kdo je tady nejlepší youtuber? Samozřejmě, že Don Vlogy. No děkuju, děkuju. Vlog, jak je to? Don Vlogy? Don Vlogy. No dobrý, jsem se řekl, dobře. Tak děkuju, děkuju, jste úžasný. Můžeme se společně podívat na elitu. Já tady musím přece jako každý rok úžasně elitu. Můžu prosím. Takže borec. Já jsem Fáňa. Máš to zaostřený, málo. Mr. Franta zde. Modrý člen. Jsem modrý. Borec jak svině. Trápný. Zuzka je trapná. Červená, chtěl říct. Tady to největší borec taky jako svůj máca, to taky známý jako z videí z tábora. Jo, to je pravda. Ještě teda, abych doplnil, máca alias Dominik Hašek a nejlepší brankář ve florbalu. A velice známá tvář. Mě znají všichni, já se nemusím přesvědčit. Barunka! Již po třetí v mém oddíle. Po třetí zas poslední? No, takže. Tak dále, když se teda podíváme, tak zde sedí krásný panoušek. Princeznička. Krásný Fanda, který je ve žlutém oddíle. A jako Ičko má mého bratříčka. A mohl by nám tedy říct, jak spokojení... Mám rád strašně rád děti. Takže já nemůžu být vůbec. Já mám rád děti, ale děti nemají rádi mě. A Fando, jak moc spokojený jsi se svým Ičkem? Strašně. Strašně, jakože... Hodně. Že strašný. V negativním smyslu. Ne, v pořádku. Dobrá. Dále... Modrý člen. Takže Tabasco už táborník mnoho let jezdí zde, takže seš rád v modrém oddíle, ne tady na tábře, ale v modrém oddíle. Jako jak jsem začal brečet. Dobrá, díky, tak už se o nemluvím. Úžasný ma... Ty jsem říkal, proč si nadšením. OK, tak jo, tak to je na hry. Dobře. Taky se nevím. Další, Matěj. Velký vůdce. Co by řekl Matěj na svůj oddíl? No tak je dobrý, no teď trochu zaostáváme. My vás jako svým způsobem necháváme. My že ho nechceme, abyste prohrál, protože jsem si kolikrát prohrál, že jo? Jasně. Mě ti bylo tak strašně líto za tu dobu, co sem jezdím, takže teď jsme se rozhodli prostě, že vás trošku necháme na tom začátku, abyste měli nějakou naději to vůbec dotáhnout. Jasně, já to chápu, tak teda se... k tomu doříct, že my když prohráváme, tak to je, protože jako chcem nechat ostatní týmy taky jako se zahrát. Jo. No, třeba dneska při přetávání, že jsme prostě chtěli, ať jako si zažil ten pocit, že jako... Jo, ať si zažil pocit, víš, že jo, a mě dáš? Vy jste, máte úžasný povahy a úžasný lidi do života. Ježíš, doufám, že moji rodiče tohle sledují. Před chvílí tě tady chválil Fanda. Teď ten Sofik to chválil. Jo, chválil. Řekl, že jsi strašný. Jej, jdu ti to dál. Ale takže v pořádku. Strašně dobrý. Jej, jdu ti to dál. Tak jo, dále se tady přesuneme. Bráška tady. To nenatáčej radši. Matějíčka, pan Vojtíšek. A taky bráška tady úžasné tak barunky. Tak ty to musíš vymazat, protože to nebo to se střihej. Myslím, že teďka tě budou sledující pěkně dolů. Jo no. A proč? Kam se mám sem nebo tam? Tak co by řekla barunka, jakožto je tady jedna z nejstarších elitěček. Já jsem jedna z nejstarších elitěček. Okay. Jsem já. To jsem teda nevěděl. Proč jsi starší než já? Nebo mám říct, jedna z nejrozumnějších. No nevím, to trošku pokulává. Takže já tak... Deno! Kořen! 50 metrů od přátel a přece jenom daleko. Sledujte Dominika, ale... Promiň, ty kaci asi, ale sledující ti půjdu... Taky vypípaj.
Jenom tě teďka musím upozornit. Tebe je víc to. Jo. Děkuju za upozornění. Tak teda Kájo, co řekneš ty o sobě? Já nemám toho moc co říct. Jsi smutná, že nejsi u mě fodíle, viď? Oni si dělá, tak seš... Je nejsilnější, je to nejsilnější člověk na tábor. Je to nejsilnější člověk na tábor, že všichni nás tady poráží v pátce. Tak, chtěl bych ukázat takovou táborovou činnost. Náš totiž úžasný Míra. Tady dělá takovou zajímavou věc. Netuším teda úplně, jako mohl bys vysvětlit teda, jako co se tu děje. Speciálně dochází k reparaci prostě ošutilé obuvy tahnou pistolí. Takže tvůj styl jako opravy Kanady je... Výplň původní hmoty něčím úplně novým. No a budeš tady jak dlouho s ním, prosím tě? No tak doba tuhnutí, jak si tohle toho termomateriálu je zhruba od 5 do 10 minut, už tady jsem 15, tak to bude držet. Takže, já nevím, máme ti dostat jídlo a pití sem třeba. Stačí večer. Tak Míro za 2 dny, čau. Se nacházíme na louce tady u tábořiště, kde se právě 4 oddíly utkají v nějakých soutěžích, hrách. V tuto chvíli tamhle vzadu zelený proti žlutým v šátkované a zde na tomto plátku můj úžasný modrý oddíl proti červeným v zajímavé hře Skřetbol neboli punkball. Pojďte si vyslechnout, o čem to je. Míč začíná uprostřed pole, neboli hlava. Může se s ním nahrávat hodem, ale pouze dozadu, to znamená směrem ke svýmu domečku. Ano, jenom dozadu. Asi 2 metry před vaší čárou je kruh, do kterého musí soupeř vám ten míč umístit a vy naopak musíte jen umístit u jeho čáry. Budou takovýhle větší. A které jsou taky těžší. Když je ta zbraň těžší, tak to znamená, že budete mít tendenci s tím dělat větší rány. To znamená, opravdu, kdo má tohle, tak si dává větší pozor, jo? A bohu. Pojďte, modří. Modrý. Modrý. Jo. Šup, jsme všichni? Asi jo. Jo. Hezky, pojďte do nich. Maruška má jednu.
bez ruky, přehodit ruce.